Násobení a dělení čísly 4, 5, 10, strana 18, cvičení 3. V předešlém videu jsme se podívali na Matýskou tabuli a vše jsme si vysvětlili, takže nyní se podíváme přímo na to cvičení. Napište, kolik hodin zbývá do zahájení vysílání televizního pořadu. Tak. Je právě 16.00, pořád začíná v 19.00. Vezmu si hodiny, je právě 16.00, čili 4 hodiny odpoledne, a máme to dopočítat do 19.00, což je 7 hodin večer. Takže jedna hodina uběhla, tak druhá hodina uběhla. A ještě jedna hodina uběhla výborně. Takže pořád zbývají tři hodiny do začátku vysílání. Hodiny. Jdeme dál. Je právě 15.00. Pořád začíná ve 20. Tak, vezmeme si hodiny. Je právě 15, Dobře. A pořad začíná ve 20. 15.00 jsou 3 hodiny odpoledne, 20 je 8 hodin večer. Takže jedna hodina, tam se mi to nepovedlo, druhá hodina, a já už to nebudu, třetí hodina, udělám to jenom takhle, čtvrtá hodina. Tak, a ještě jednou, pátá hodina. Tak, pořad začíná ve 20.00, zbývá 5 hodin. Další je právě 16.15, pořad začíná v 18.15. Je právě 16, takhle by bylo 16, 4 hodiny odpoledne, ale je 16.15, čili čtvrt na 5, takže i ta malá sehnula. Tak a pořad začíná v 18.15, takže to bude vypadat takhle. Tak, vrátím se za hodinu, tak to bude 17.15 a ještě za další hodinu bude 18.15. Takže jestli jsem dobře počítal, zbývají dvě hodiny. Tak, jdeme na další stránku. Je právě 8.40, pořád začíná ve 20.40. Vezmu si hodiny. Je právě 8, čili to by bylo takhle, ale 8.40. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, ale Malá ručička se také musí hnout, protože je to skoro 9, tak bude blízko devítky. Tak a pořád nám začíná ve 2040. Jak to bude vypadat? 2040 to je 8 hodin 40 minut, ale večer. Takže ráno i večer budou ty hodiny na ciferníku ukazovat úplně stejně, a já vím, tady to nemusím teda kroužit, že ciferník má 12 hodin, takže to samé od 8.40 do vlastně také 8.40 večer, že se stane za 12 hodin. Zbývá 12 hodin. To byla fikaná úloha. Tak, 9.55 pořad začíná v 13.55. 9.55, 9. .55. 9. To by bylo takhle. A 9,55. 55, ale to už je skoro 10 hodin. Tak. A pořád začíná ve 13,55. Aha, 13. To je jedna hodina odpoledne. Takže 13 to by mohlo být takhle. Takže to jdeme na počítat. 9,55, 1 hodina. 10,55. Druhá hodina. 11.55, třetí hodina 12.55 a čtvrtá hodina 13.55. Takže jestli jsem se dobře poslouchal, takže zbývají čtyři hodiny. No a už jsme u posledního, tak to doděláme. 1947, pořad začíná ve 2047. 1947, tak já se dám nejdřív 19. 19, to je 7 hodin. Večer, 1947. 45, 6, 7, ale malou musíme také posunout skoro, protože to je 3 čtvrtě na 8 a 2 minuty. A 2047, tohle je 19, takže velká ručička bude taky na svém místě za, za vlastně za tu hodinu. 1947, 2047. Takže zbývá jedna hodina. Tak tohle nebylo vůbec jednoduché. Kdo potřebujete, vždycky si vemte k tomu nějaké hodiny, abyste si to ukázali. No a aby ten výsledek byl správný, no správný, no abyste věděli, kdy ty pořady, nebo když někam máte jít, abyste věděli, kolik máte ještě času. To je moc důležité.